co jste hasiči, co jste dělali, že jste nám teď... 165-letá historie hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy začíná tak trochu překvapivě. Pražští hasiči totiž vznikli z takzvaných městských počišťovačů. Přesně 23. března 1853 se radní města Prahy rozhodli, že je potřeba bojovat s požáry. Ten rozvoj průmyslový v Praze byl vlastně obrovský a chyběli hasiči. Se rozhodli, že z těch počišťovačů, z těch zametačů ulic vlastně udělají i hasiče. Budou to mít jako vedlejšák, ale udělají z nich hasiče. Nezapomenutelnou postavou z rodu jednotky pražských hasičů byl jejich první velitel Alois Pasta, který vedl 30 počišťovačů hasičů. 8 z nich bylo vycvičeno k obsluze stříkačky a ostatní jako pomocníci při hašení požárů. Vyslali ho na zkušenou do Německa, do Berlína, kde měl získat zkušenosti, které pak tady měl vlastně předávat a předával je těm hasičům. A 18. července 1853 oficiálně vlastně ty počišťovači se z nich stali i hasiči. Stále více a více převládala ta hasičina, byla důležitější a důležitější a ti hasiči měli pak vlastně základnu v obecním dvoře v Letenské ulici. Až pak časem se rozrostla ta jednotka, jestli to tak mohu říct, zhruba na nějakých 60. Prostory v Letenské ulici začaly být postupně nedostačující a tak se jednotka slavnostně přestěhovala do ulice Sokolské, kde dodnes sídlí jedna z 10 pražských hasičských jednotek. Co jste hasiči? Co jste dělali? Hasiči v dnešní době musí být schopný poskytnout pomoc v jakýkoliv situaci, od požáru přes otevření bytu, přes neotevření výtahu nebo i kočky na stromě sundat a pomoc zvířatům. Mládí jsem se učil hasičem, jezdit se skou, jezdit s kropičem. Máme standardní služby 24 hodin a poté máme 48 hodin volno. Takže a v tomhle cyklu třídenním se točíme furt na stejné směně se stejnýma lidma a se stejnýma kolegama. Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem, na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. Je to o tom, že člověk se dostane do zajímavých situací, samozřejmě i nepříjemných, ale baví mě to a to práce se mi líbí. Nejnovější základnou pražských hasičů je ta modřanská. Slouží také jako edukační centrum pro školky a školáky a může se pochlubit ještě jednou výlučností. Tady u nás oproti jiným stanici máme dislokovaný potápěče. Z celé Prahy jsme teda jenom tady na téhle stanici. Na každé směně máme 8 potápěčů. Na vozidle sloužíme ve třech. Na výjezd používáme 2 vozidla. Jedno tady to máme, to je to nový. Tam máme vybavení pro nás hlavně a pro to, co děláme, pro tu naši činnost, což je vyndávání vozidel z vody, když někomu spadne do vody nebo když někde sjede. Pak hledáme pohřešovaný utonulý osoby a pak máme ještě barokomoru, kterou bereme jako týlový zajištění pro složitější zásahy. 165. výročí založení pražského hasičského sboru připomíná i vybavení současných moderních hasicích vozů. Tak vzpomínka na pana Pastu, tady je stále smeták a lopata je velmi používaný nářadí při naší činnosti. Členové hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy zasahovali v loňském roce u více než 10 000 případů a zachránili stovky lidských životů. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.